a jezero hladké v křových stěnách, zvučil temně tajný bol a břehy objímal kol a kol a slunce jasná světu jiných bloudila blanketnými pásky, planoucí tam, co slzy lásky. Není nad literární akademii a na Máchův kraj a naše rituální jezero. Tak, teď jsme se zamysleli právě nad tím behaviorismem, který vlastně si myslí, že veškeré projevy jakoby živé hmoty jsou vlastně projevy naprogramovanými nebo naučenými. To je jako kdyby jsme naučili počítač plakat. Jo, ale taky už jsem slyšela někoho, kdo říkal, no já jsem jako hrál když, jako ty hry, že jo, tam jsem někoho vraždil, zabíjel, stříl. A pak jsem si říkal, co když ty postavičky jsou vlastně skutečný, my jsme je třeba stvořili a oni vlastně jsou skuteční třeba, třeba už nevíme, jestli necítí bolest, jako třeba tam v té škatulce fakt žijou. Tak jsem se trošku zasmála samozřejmě, ale de facto to nevíme. To je něco jako když se dítě hraje s panenkou a potom samozřejmě mu ty panenky, jakože líto, když se třeba by jí utrhla ručička. No i když takové dítě osobně neznám, většinou je sami jako třeba kudlaj stříhají, někdy i jako třeba likvidují, no ale to se už ukazuje ta lidská povaha. Nebo spíš teda v každém období si myslím, že si to dítě musí zkusit být trošku jako brutální, aby zjistilo, že to třeba tak není, pak ho to v dospělosti většinou přejde. A když je to na panenkách, tak je to jako super. No a teď bychom mohli nakousnout, protože behaviorismus je samozřejmě blbost, všichni máme nějaké emoce, city, nebo to si myslím já, že jo, třeba nám to někdo programuje, kdo ví, třeba to tak máme jako daný, že, ale já si myslím, že ne, že asi emoce určitě jsou a způsobují mnoho věcí a tak. No, to pak vysvětlím. Třeba když opravuju text, tak mi to nepůjčuj, no. Jo, jako když opravuju text v něčem, jo, no tak úplně slyším, jak ty chyby pláčou tam, jo, to normálně. Oni nesouhlasej, oni už tam žijou svým vlastním životem, jo, ženy šly s měkkým i, no a teď to tam dávám jako místo toho měkkýho i tvrdý, a to měkký i protestuje, brečí, natahuje moldánky, jo, snaží se tam dělat různý šaškárny, prostě cokoliv jenom, aby to mohlo zůstat. Jo, to je vlastně pravda, že většinou, když ty něco píšeš, a tak potom ty chyby vlastně už nenajdeš ty. Potom to musíš dát někomu jinému, který je netolerantní k tvým chybám a opraví je úplně netolerantně, protože ty už jakoby svoje chyby třeba miluješ, že jo. Proto je přehlídneš, nevidíš je a odevzdáš seminárku s úplně prostě milionem chyb. Proto se to musí kontrolovat někomu jinému, protože ty to můžeš kontrolovat třeba stokrát a stejně to neuvidíš, protože prostě máš solidaritu s těma chybama. No, ale teď bych chtěla nakousnout další jako zajímavý téma. A to jsem třeba osobně zvědavá, co nám k tomu tady Raven řekne. Protože mě by zajímalo třeba téma, jsem přemýšlela, že bych to zkusila téma bosé chůze. To je teďka jakoby docela, nebo hit, jako teďka se k tomu zase navrací, že jo, v rámci návratu k přírodě a tak, tak je teďka ta bosá chůze, že jo, máme chůzi tu rituální takzvanou, jakože chůzi po rozžhavených uhlících a chůzi po rozbitém skle, ale tohle to nemá být jakoby rituální chůze, nebo možná ano, protože má přispívat k našemu zdraví, ale má to být chůze prostě jakoby přirozená, takže úplně naprosto totálně přirozená. Bosá chůze má vlastně přispět k návratu, jakoby, nebo k propojení, k uzemění, že jo, prostě s tou matkou zemí, ale naopak jako zase se od ní odpíchneme, takže prostě takový to přirození, že sice jako máme to uzemění, vycházíme od té země, ale jako samozřejmě si dovolíme, já teď nemám úplně bosou chůzi, možná za chvíli budu, až spadnu do nějaký bažiny, tak pak půjdu bosa. No, že, ale zase jako máme teda ty plány a tohle, takže se umíme prostě zasnít, ale zase neulítnout do těch oblaků, zůstat prostě přesně na té zemi. No a že ta chůze, prostě že tam máme určité body, které vlastně se stlačují třeba při masáž nebo při akupunktuře, ale že je to naprosto totálně zbytečný, protože by nám je vlastně vymasíroval dostatečně jako povrch. A musím říct, že jsem jednoho pána, který opravdu chodí bos
a to po Praze. Protože já jsem si to uměla představit, že po sáchůze, to se říká dlouho, že je zdravá, že jako po louce nebo někde, ale on opravdu chodí mezi lidmi, po Národní třídě, po náplavce, prostě všude chodí bos. No. A tak jako, že zdravé, no tak jako a asi to zdravé bude, že? Ale musíte do toho být jako hodně naladěný, protože jsem si říkala, že jako, nebo víc koukat pod nohy, víc než jsme zvyklí, protože jako kam šlápnete, že jo? Tam pisci, hlavně teda ty Holešovice, jo? Náplavka ještě možná tam ne, tolik lidí nevenčí pisky, ale jako po Holešovicích, jo. Tam vlastně je to jeden velký psí flek, jako odčůránek. No a v tomhle tom byste se procházeli. Potom taky samozřejmě stříkačky, jehly a střepy. Ale ta teorie je, že vlastně když máte tu bosou chůzi, tak ta kůže, že je právě velmi chytrá a i ten střep jakoby do sebe zabalí tak krásně, že vy jako se nepořežete. No ale to jako my normálně neumíme, protože chodíme v těch botech. No, a taky, že když jdeme, tak nám není vlastně zima, takže takhle můžeme chodit i třeba v zimě, i na podzim a prostě v každém ročním období. Tak mě by zajímal třeba Ravenův názor, co si o bosé chůzi myslí, protože já třeba osobně bych nechtěla mít špinavé nožičky. Bosá chůze, jo, jako normálně bych jako asi, jako proč ne, jako chodil bos, že no, člověk jako spíš musí přemýšlet nad tím, co všechno se změnilo od té doby, co jako lidi normálně chodili bosy, že jo? Tak myslím, že nedávna bylo docela normální, když jako lidi chodili úplně bosí v Africe, no možná někde v Jižní Americe. Jo, a tady v Evropě prostě jako začali nosit boty a stalo se to úplně normálním jako zvykem, jako že se nosili boty. A ona je ta otázka právě jako proč by mělo zlidovět něco, co je nezdravý, anebo co je nebezpečný, nebo co je špatný, jo? Protože jako většinou jako když je něco opravdu dobrýho, tak se to jako okamžitě mezi lidma rozšíří, jo? Lidi prostě jeden začne chodit nějakou zkratkou a za chvilky tam chodí celý sídliště, chodí tou zkratkou, že jo. Jeden jako objeví nějakou zajímavost, tam třeba mezeru v zákonech, jo, a hned toho všichni využívají. Lidi si všechno jako prozraděj a tak dále. No a je potom jako otázka, jestli ta bosá chůze, jestli to jako skutečně přinese tolik, nebo jestli je to natolik přínosný, že by to jako okamžitě takhle zlidovělo, nebo že by se lidi okamžitě vrátili jako k tomuhle tomu stylu chůze. Jo, protože já si myslím, že tam jako něco malinko chybí. Jo. Samozřejmě, že je tam jako styk se zemí, jo, jako to já myslím jako, že se jako člověk dotýká té země a tak dále, to tam je naprosto určitě, ale je tady jedna věc, taková drobná, který bych řekl, že je dost důležitý se zauvažovat, že jako v dnešní době jsme všichni tlustí jak prasata, jo, takže jako ten tlak na tu pokožku je daleko větší, než byl dřív, jako jestli dříve jako třeba průměrný člověk vážil nějakých 60 kg nebo tak, no, tak jako dneska jako váží dvojnásobej. No a pokud jako mluvíme o těch akupresurních bodech, tak ono je zase otázka, jako do jaký míry je zdravé, jako když se tlačí na ten akupresurní bod. Protože si jistě dovedete představit i to, že to může být určitá mez prostě od do, jo, a jakmile by někdo ten akupresurní bod jako začal přetěžovat, jo, tak už jako dojde spíš jako ke zranění, anebo to bude mít negativní následky, jo, takže ono jako
se těžko dá říct, že jednoznačně, prostě když se na něco působí tlakem, že jo, takže to je jako dobrý, no, to je jako, když by někomu dal přes držku, že jo, tak šikovně, že by mu tam jako promasíroval jenom na obličeji určitý akupresurní body, že jo, jak by se dalo říct, že mu vlastně pomohl, že jo, že jako takhle to nechodí, jo, čili si myslím, že v dnešní době jako jednak ta fyzická váha je úplně jiná, jo, a druhá věc je, že je daleko větší množství nebezpečí infekce. Že tam, jakože, že dříve to tak ani nebylo, no, že to množství těch infekce a těch virů a plísní a tak dále, že je dnes jako tak obrovský, že ono je v podstatě jako i nebezpečný chodit bos jako na koupalištích třeba nebo na plovárně, jo, tam vám každý řekne, že jako do sprchy, když tam někdo vejde bos, jo, takže to může jenom blázen, jo, protože okamžitě má nějakou mykózu, jo, nebo prostě nějakou nákazu a tak dále, jo, takže si myslím, že jako v dnešní době jako zrovna tak jako nechodíme nahatý. Jo, člověk už jako není zvyklý na to, jako málo kde jako by přespal nahej v lese. Jo, nachladil by se, byla by mu zima, jo, prostě jako dopadlo by to blbě. No, dřív to bylo úplně normální, jo, to znamená, že jako dneska, já bych řekl, prostě jako žijte zdravě, jak jsem před v jednom článku, jako spěte nazí, jo. Člověk, když spí nahej, jo, tak se potí jak prase normálně, ještě se u toho nastydne. Jako dneska už jsme natolik zhejčkaný prostě od dětství, od mládí, že to, že...